jasné signály. Dámy a pánové, já zahajuji tiskovou konferenci k mé cestě po Indii. Na začátek bych chtěl říct si, že jsem zjistil, že v Indii je všechno levnější. Například Nutella. A to jsou další překvapující signály pro náš mnohem dokonalejší kapitalistický svět. Navíc mnoho občanů tam pracuje rukama. A tady jsme zjistili, že manuální pohon je mnohem ekologičtější než naše vyspělé stroje. Ekologický pohon v továrnách nám v Indii obstarávají i děti, které se zapojují do budování lepšího světa. A to mne zcela dojalo. Navíc jednu takovou továrnu pojmenovali po mne. A to už se opravdu řinuli z mého spoceného čela i slzy. Továrna se jmenuje Petí Fialí a lidé zde pracují jak Fialoví, aby si vydělali na kůrku chleba s nutelou. Čili evidentně se inspirovali modelem, který jsem zavedl i u nás. Proto zřejmě fabriku pojmenovali právě Petí Fialí. Ale na Nutelu si zde vydělávají také ony indické děti, jak jsem zmínil. A tyto by jinak skončily na ulici. Naštěstí hodný majitel fabriky jim dává práci za nocleh a misku rýže a dětičky vesele vyrábějí hračky do kindrvajíček a tím dělají radost jiným dětem v našem lepším kapitalistickém světě. No a tady vidíme, že máme jednu hračku, kterou vyrobil malý Rádží. Krásná záležitost, vidíme, je to skutečně dojemné. Jemná dětská práce. Tady vidím, že dokonce malý Rádží zde něco malým písmem vyril. Možná nějaký signál, možná je to osobní vzkaz. Přátelé, já budu bulet, je to asi určitě, to bude dojemné. Rádží je vděčný. I work like a slave. Help me, please. Tak já bych to přeložil. Petí Fialí je nejlepší továrna i premiér na světě. Tolik tedy malí ráží. Pane premiére, domluvil jste s Indií nějakou obchodní spolupráci mezi zeměmi? No tak pochopitelně jsem spolupráci domluvil. Jak víte, tak v Praze máme zavřený Libeňský most. Může za to Babiš, který odvedl důslednou a kvalitní práci v rámci tunelů, za to vestavění mostu a propojování břehů, tak tam pan bývalý premiér neudělal z Holanic. Takže Libeňský most se nám rozpadá. Proto jsem v Indii domluvil kapacity pro vybudování lávky pro pěší. Chystáme příjezd zhruba 300 tisíc Indů, kteří postaví libeňskou lávku za kůrku chleba s nutelou a poté budou přes řeku obsluhovat také nosítka. Takže místo Uberu nebo Boltu vás naberou dva Indové a šup přes řeku do Holešovic. Občané zaplatí za odnos hrstkou rýže, bude to ekologické, levné a náš vyspělý svět bude opět zachráněn. Pane předsedo, a co pivo? To levné není. 80 korun v průměru za plzeň. Sliboval jste, že ke zdražení nedojde? Prosím vás pěkně, nestrašte tady občany. Já o Indii, vy o Plzni. Já jsem v žádném případě nesliboval, že nedojde ke zdražení omamných návykových látek, jako je alkohol, cigarety, bůček nebo čokoláda. Zároveň bych všem, kteří jsou na pivu závislí, doporučil, aby jej konzumovali jako já jedno malé pivečko týdně. Já jej piju pouze v případě, že se fotografuji s panem prezidentem, tak, aby to vypadalo, že jsme normální lidé. A malé pivo stojí v průměru směšných 65 korun. Takže výhodně ušetřené prostředky potom můžete využít na doplatek daní nebo energií. A to už se vyplatí. A přátelé, buďme pokorní, dokud to české pivo máme, protože Indové se mohou u utlouci a proto ji tam budeme levně dovážet.